Vítejte u dalšího videa z Godotu. Dneska se podíváme na to, jak se v Godotu dělá světlo. Já jsem si tady připravil scénu, ve které vám to všechno ukážu. Takže mám tady nějaké pozadí ve formě spriteu a k tomu hlavnímu nodu si přidám node, který se jmenuje Point Light 2D. Ten bude potřebovat texturu. Tu můžeme buď si zvolit, že tady dáme nějaký sprite, nebo ji můžeme vytvořit. To uděláme tak, že tady si zvolíme New Gradient Texture 2D. To si rozklikneme. A teďka to připomíná více spíš obdélník, takže to spravíme tím, že Linear změníme na Radial. A máme tady kolečko. Kolečko si přesuneme hezky doprostřed. A v podstatě to, co je teď šedé nebo černé, tak to značí to, kde to světlo nesvítí. Takže to musíme prohodit. Tak prohodili jsme to a teď máme tady texturu pro světlo. To světlo můžeme vidět vlastně už tady. Tady si povolíme, že chceme stíny, to si ukážeme později. Tady si můžeme zvolit, jakou barvu má mít to světlo, takže já si zvolím třeba červenou. A jakou energii má mít. Takže můžeme to lehce posunout na něco vyššího, ale dá se to velmi jednoduše přepálit. Takže abych to nechal asi někde tady. U těch stínů, tak tady se dá vybrat, jestli chceme, aby ten stín byl jako dokonalejší, nebo spíše pro slabší zařízení. Vlastně když si vybereme tady tuhle vlastně nejlepší možnost, tak to vytvoří takový přechod, takový shade mezi vlastně tím, kde to světlo svítí a kde nesvítí. Pro ukázku nám stačí ten rychlý stín. No a ještě co je blend mode, tak blend mode, ten pokud bychom dali subtract, tak vlastně se stane to, že tu barvu, kterou máme zvolenou tady, tak on bude odebírat. Pokud dáme add, tak tu barvu vlastně přičítá, zvyšuje tu jasnost. Přejeme si další node. Node bude sprite 2D a k nodu sprite 2D si přidáme ještě node, který se jmenuje Light Occluder. Což je node, který nám tvoří stíny. Ten bude ale potřebovat, tak já si tady přidám k němu ten sprite. No a ten bude potřebovat nějaký shape. Takže ten vytvoříme nový. Tady ten čtverec, co jsem sem dal, můžeme takhle vtáhnout. A vlastně všude, kde bude ten light occluder, tak tam nebude svítit to světlo a nebude svítit ani za něho, vytvoří stín. Tomu světlu bych ještě zvětšil trochu tu texturu, nebo zvětšil to světlo, aby bylo jasně vidět, kde je ten stín. Tak můžete vidět, že teď tady mám vlastně nějaké světlo a tvoří mi to tady ten stín. No a vlastně, když se ještě podívám tady na ten filtr, jo, zvolil jsem vlastně ten nejkvalitnější a vytvořilo mi to tady takový viditelný shape. Když dám ten nejrychlejší, je tady prostě lajna. Takže tady toto by byl nějaký úplně jednoduchý základ k tomu, jak funguje světla a já se loučím.